Buší srdce matky země v tobě i ve mně, tak silně a tak jemně. Když spočineš v klidu vlastního nitra a neuvízneš v pasti vlastní strachu a nevědomosti, kdy uslyšíš znít píseň svojí duše ve zpěvu ptáků, další své směřování spatříš v pletu orla na obzoru v dáli. Já jsem před několika lety po vážném úrazu oslepla, ale láska k přírodě mě dovedla až do Ekvádoru, do amazonského deštného pralesa, kdy jsem se díky práci s bylinami síly a rostlinnými učiteli otevřela intuitivní malbě, při které nechávám svobodně promlouvat svoje srdce, svůj duši. To je to naše největší bohatství. Bohatství lidstva, příroda. Já se jmenuji Nikola, jsem členkou spolku Forestring a spolupracuji na projektu Boské medicinál. Projekt působím jako právnička. Já mám za sebou 5 krásných měsíců, které jsem tady strávila v Ekvádoru. To je jeden z záměrů, kdy jsem sem přijela. Je to, že maluju, tvořím intuitivní malby. Bezpečí a útichu nalezneš po svátném háji v náruči stromů a budeš bez pochyb vědět, že jsi nalezl pravdivou cestu domů. Pochopíš, že ti matka země ve svých krásách ukazuje mystérium života a střípky nebe, ve kterých v hluboké pokoře a lásce můžeš spatřit skutečnou tvář sama sebe. Paralel je pro mě nevyčerpatelnou studnicí inspirace. A když nevidím, tak ale tím, že cítím, tím mým velkým přáním, aby tyhle krásy, které tady jsou a které cítím, ale snažím se stvárnit malba, aby zachovány pro další generace a naše děti. Prosím, pomožte nám zachránit kousek pralesa.